Dobrý den, dnes jsem si pro vás připravil tuto zajímavou investiční příležitost. Jmenuji se Jiří Mach, jsem ze společnosti Remax Go a zvu vás teď na prohlídku. Jedná se o původní restauraci v obci Okrouhlá, v blízkosti Boskovic a 40 minut jízdy autem od Brna. V prvním podlaží se nachází zavedená restaurace se stálými hosty, plně vybavená kuchyně, kancelář a sociální zařízení. V přízemí je potom další restaurace, klubovna a sklady. Venku je pěkná zahrádka, která láká projíždějící turisty v letních měsících. Nemovitost je nabízena jako investiční příležitost, je zde několik možností využití. Například je možné objekt přestavět na ubytovnu s restaurací nebo jen samostatnou ubytovnu pro okolní firmy z Boskovic. V obci je čtvrť s novými rodinnými domy, výstavba zde stále pokračuje. Poblíž Okrouhlé se nachází golfové hřiště Kořenec, vodní nádrž Boskovice nebo také známé westernové městečko. Kontaktujte mě a přijďte se podívat na tento zajímavý objekt.